Možná jste již viděli tyhle zvláštní návleky s oddělovači prstů. Říká se jim adjustační ponožky a jedná se o prostředek, který bývá využíván při rehabilitaci vad nohou, zejména to bývají bolesti předonoží, ale i vbočený palec, kladívkové prsty anebo příčné plochonoží. Obdobné produkty byly využity i v několika studiích, ale vždy pouze jako podpůrný prostředek celé rehabilitace. V této chvíli máme tedy k dispozici pouze omezená data o skutečné míře jejich účinku. Ze své klinické praxe si však dovolím tvrdit, že se u pacientů setkávám s pozitivními ohlasy na jejich užívání, a to zejména při bolestech chodidel. Většinou lidem doporučuji, aby je využívali pouze v klidovém stavu, a to zpočátku pouze na koncích prstů, cca 20 až 30 minut, do té doby, než si chodidla zvyknou a budou moci tento čas prodlužovat i na hodinu či dvě s plně nasazenými oddělovači. Nedoporučoval bych v nich však chodit a u některých diagnóz nemusí být vhodné je využívat při spaní. Sami za sebe bohužel nemusí vytoužené výsledky přinášet a proto může být vhodné jejich používání zkombinovat s pravidelným cvičením a úpravou obuvi. Adjustační ponožky si můžete prohlédnout a zakoupit v našich ordinacích v Děčíně i v Novém Boru, a to v rámci diagnostiky i fyzioterapie, na kterou se můžete objednat na hlrehab.cz.